a Svazu chovatelů CS. Nyní dochází vyhlašování výsledků a vyhlašování jednotlivých efektů předváděných řepců, kteří byli předvedeni na předtípě, který organizoval Svaz chovatelů CS. Komise pracovala ve složení tedy pod předsednictvím pana inženýra Petříka a dospěla k následujícímu závěru. Katalogové číslo 1. Přebec Entertainer 5 nevybrán. Hřebec s katalogovým číslem 2. Hřebec Louis nevybrán. S katalogovým číslem 4. Hřebec Diamante barvy Cremelo vybrán. Hřebec s katalogovým číslem 5. Epap RK vybrán. Hřebec poslední z předváděné pětice. Hřebec Zurich, hřebec s katalogovým číslem 6 nevybrán.